pořadí 6. Startovní pořadí 6 patří dvojspřeží reprezentující stáj Denisa Bratronice. Dvojspřeží, které je tvořeno koňmi Sacramozo Xantipa a Sacramozo Xabina. A vede ho Jaroslav Kohout. I tato pára se představila Hradišku Osadské, tam obsadili 13. místo. 13. místo, když se jim nepovedlo první kolo, tam chybovali hned čtyřikrát, to druhé bylo o poznání lepší, i když i tam těch chyb bylo poměrně hodně. Takže věřme tomu, že poladili formu právě na polovinu února sem do Zduchovic. Jaroslav Kohout, Sacramozo Xantipa a Sacramozo Xabina. Prozatím průběžné pořadí vede Libor Kurka časem 102.68. Těsně za ním je Petr Vlašic, 103.13, minimální odstup. Libor Kurka si vybojoval Hradišku, odstup výrazně větší, ale stále ještě není konec prvního kola. Jsme přibližně v polovině zahajovacího kola soutěže dvojspřeží. Jaroslav Kohout. Bezchybné první kolo, takže o poznání lepší výsledek než v Hradišku. Jak jsem říkal, Jaroslav Kohout poladil formu a prolétl prvním kolem bez chyby v čase 93.86, přátelé. To znamená,